Dobrý den. Dobrý den. Co vám neseme? Tady na chuť. Tady vám něco jsme, jestli si to rozděláte. Na co vám to bude líbit? Je to takový jako všechno možný, taková jakoby všeho chuť. Jo, to máte tady dole takhle, jo? Ano. Tam tohle bude jinde taky? Ne, to bude. A jak jste se takhle dostal k tomuhle, jestli se můžu zeptat? No k tomuhle, že já... Nebo je, že takhle dopad. A co takhle bejvák, ukázal byste nám? Říkám, taková teplota na spaní dobrá je od 8 do 11 stupňů. Tady vaříte teda. A tohle je teda bydleníčko takhle jakoby... To je takhle bydlení, jo. Takže ahoj přátelé, vítám vás u nového videa. Dnes uděláme unboxing, půjdeme za jedním bezdomovcem, máme pro něj nějaký překvapení. Jako první tady máme čokoládový nářadí, tomu tam hodíme. Pak tady máme nějakou bomboniéru, samozřejmě svíčky, aby si mohl svítit večer, ho šuptám, zapalovač, aby se je mohl zapálit, pak nějaký oříšky, nutelu, no a pak na zahřátí na dlouhý noci tady máme Božkov rum a na chuť Frisco. Tady se na to můžete podívat. Ještě to budeme muset zabalit, takže to přelepíme. Dáme to navíckrát, jak mu to tam drží. Vezmeme sebou nějaký nůž, nebo ten tam snad bude mít, aby si to rozdělal. Budeme moc vyrazit a ještě mu nařížeme kejtu, protože jsme včera oslavovali. Takže jdeme na to. Tak jo přátelé, máme to tady zabalený. Teď budeme nařezat kejtu, která je tady. A za chvilku vyrazíme. Je to tady kousek odsáď, je to v lese, asi 10 minut cesty, takže pomalu půjdeme. Tak jo, takže kejtu máme nakrájenou, chlebíček a jdeme to zabalit a vyrážíme. Takže už jsme na cestě, jdeme do lesa, pojďte s námi. Tak jo, tak už jsme tady a tamhle to je a jdeme na návštěvu. Dobrý den. Dobrý den. Co vám neseme? No, děkuji. Tady na chuť. A tady vám něco neseme, jestli si to rozděláte. Tak. Jo. Máte nějaký nůž nebo něco? Samozřejmě. No. Jsme jenom vám udělali takový balíček. Pojď to zabrat zblízka, ať je tam vidět, co tam je. Na co vám to bude líbit? Je to takový jako všechno možný, taková jakoby všeho chuť. Pšty. No. Vzali jsme i rum na zahřátí. Já děkuji, ale já jsem de facto abstinent, jo. Fakt jo? No, tady toto je jaká pozbíraný flašky a jsou v tom čaje, jo. Když vidět, jak to jsem vám dal čaj, no. Jinak no, prostě tady jsou svíčky, jasný. Čokoláda, tohle co nářejte je čokoládový, jo, ono je to takhle vypadá, no. Mohli bychom tady třeba to zaznamenat takhle, jak to tady vypadá. To je samozřejmě. Jo. Takže... Teď nám pán ukáže sklípek, který má. Jo, to máte tady dole takhle, jo? Ano. Tam tohle bude jinde taky? Ne, to bude jinde. Aha. No takhle pěkně. No, takže tady si kladíte takhle jako věci. Máslo, aby se nerozteklo v létě, v zimě, aby moc nezmrzlo. No. A to já si donesu hulku a ukážu vám. Jo, takhle, tak to. To je dobrý, jo. Jak se? Máme takhle vymakaný. Jo, takhle. To máte dobře, no. Máslo. Jo. Mhm. Ne, pak to je to zvyk, ještě jsme jaké vzdělávali na dětských táborech, jo. Takový jen sklípky. To je dobrý vynález, no.
A jak jste se takhle dostal k tomuhle, jestli se můžu zeptat? No k tomuhle, že já... Nebo je, to... že jste takhle dopad? No říkám, byl, volil jsem do nemocnice, vrátil jsem se a nikdo neměl kdo za mě platit nájemný nic. Hmm. Ani jsem nepobíral žádný peníze, takhle nic. Takže jsem přišel domů a na dveřích byla cedulka, tak jak jsem byl, tak jsem se otočil a šel jsem. Hmm. A co takhle bejvák, ukázal byste nám? Je tam nepořádek jako, protože... Tak jsme chlapi, že jo, my chlapi děláme všude bordel. Tak. Tady vaříte teda? No a v zimě vařím teda ty kouřovky. Tady koukám, že tady vodu si odčepováváte. No to jsem si udělal soudek a mám tu také teplou vodu, no. To je dobrý. Tady žeju, když topím a no. Mám tu teplou vodu na mytí nádobí na všechno, no. A tohle je teda bydleníčko takhle jakoby? To je takové bydlení, no. Jo, já vám takhle zaberu. Jo, můžu teda? Můžete. Tady takhle postele útulný. To máte dobrý věšáček, hezky pěkně. Máte tady teplo? Z těch kamen, že jo? Tady. Pak v zimě, z těch kamen, jak já. To je dobrý. Já, když se spal tam nahoře pod igelitem, tak venku bylo minus 17 a já, když se vylejzal, tak... Takový útulný. Igelitem bylo minus 5, jo. No, hrůza teda. A na zimu si zadělávat okna, ne? Víč to. To je větrák. Já tam mám otevřený v zimě. Ježišmarja. Až ty kamna jsou velký. A strašně to topí. Topí, jo. A říkám, taková teplota na spaní dobrá je od 8 do 11 stupňů. Fakt to. A vy, máte, vy jste zvyklí, že jo? A zvyklí spíš na tu 17, 18. No. Jenom se vás takhle zeptám. Ano. Nějaký moudro nebo radu na závěr, co byste takhle vzkázal jako? Něco, nějakou radu do života nebo něco? Radu do života. Rada do života je naprosto jednoduchá, nenechat se zlomit tím, co se děje. A takhle, když se zeptám třeba ty podmínky, jestli se můžu zeptat, co třeba koupání a tak, jak to tady máte? To třeba se opláchnete v něčem nebo... Já si vozeju vodu nahoře, jsem se normálně splchoval, tam nikdo nepřišel, no ale tak se ho meju vevnitř. Jo. A je to naprosto jednoduchý. Hmm. Mám tu de facto vanu. Vanu, jo. Jo, takhle, jasný. Tak to je dobrý, no. Takže v tom, no jasný, jo, to je dobrý. Ale kde jasný, berete tu vodu? Z toho potoka? Z toho potoka. A tady to vyvaříte veškerou jakoby? Vyvařím. Vyvaříte. A teď, co tady máte tuhle zásobu dřeva? Vystačí to na zimu nebo ne? Co tady máte teďko na řezání? Vystačí? Teďkon záleží, jaká zima je, ale vystačí bohatě. Mm-hmm. To, co tu mám teď teda. Políčko no, taky, no, pojď to znamenat. No, nejdřív se ta zasázel teda rejčata v okulky, ale z toho se nic neujalo, de facto. Tady to jsou teď dvě nový sazeníčky, co jsem to. No a pak se mi tu vyklíčili brambory vevnitř, tak jsem je vzal a zasázel jsem je. Jo, abyste je rozmnožil a měl jste jich pak víc, jo? Pak. Tak jo, tak my vám děkujeme za váš čas, že jste si na nás udělal a pokud se vám, přátelé, tohle video líbilo, dejte like videu, dejte komentář, sdílejte a zase někdy. Se jinde uvidíme a tohle bylo spíš takový relaxační video, já vám moc děkuji za váš čas. A okay. Ať se slouží, ať se zdraví, no, ať je to zdraví a ať se daří, no. Doufám, že jo, protože v Arménii mi jedna vědma předpovídala, že bych se měl dožít zhruba 125 let. Tak to je dobrý, to je bude to díl, než mi ještě než naše děti, no. Tak.